vy jste si svými hlasy demokraticky volili Událost roku 2023 a je to taky cena, kterou zahájíme tu druhou část našeho dnešního slavnostního večera. Přesouváme se tedy k vyhlášení výročních cen města Hradec Králové za rok 2023. Tady mi musí pomoct náměstek primátorky Pavel Vrbický, kterého zvoné jeviště. Dobrý večer, Pavle. Tobě někdo za malý moment donese obálku, už je tady. Pak tě požádám, aby se pomalu přesunul k našemu mikrofonu. Zatím si přijď na systém otevírání obálky, protože pamatuju z některých minulých ročníků, že to občas dalo těm předávajícím poměrně zabrat. A já, dámy a pánové, připomenu ty tři nominace, mezi kterými jste svým hlasováním na internetu rozhodovali. Nominováni, respektive nominovány, byly tyto události. Open Skies for Handicapped, otevření zrekonstruovaného fotbalového stadionu a taky národní skautské jambory. Teď už ale Pavel Vrbický a výsledek vašeho hlasování. Dobrý večer, dámy a pánové, já jsem si tu obálku už otevřel, přišel jsem na to. Pod lesa, pod letiště. Pod letiště, no. A mám tady dva vítěze. To je překvapení. Je to překvapení. První vítěz je Open Skies for Handicapped. A moc gratulujeme. A u toho bychom měli, pane náměstku, skončit. To je ale tak. Nicméně gratuluji. Open Skies for Handicapped, dámy a pánové, který dnes večer reprezentuje ředitel leteckých služeb AS Pavel Rindt. Každopádně Open Skies for Handicapped je název vítězné události. Pavel Rindt, ředitel leteckých služeb AS, a požádám ho o krátké slovo, o zdravici v rámci první vyhlášené výroční ceny města Hradec Králové za rok 2023. Tak pánové, o krátký projev jednoho z vás požádám a gratulujeme. Vážené dámy, vážení pánové, přeji vám pěkný večer a děkuji všem, kteří jste hlasovali pro Open Skies for Handicap. Je to pro nás velká úctí, že jsme mohli tuto cenu vyhrát a děkuji všem, kteří se na této akci podílejí. Podílejí se bezištně v rámci svého volného času. Děkuji statutárnímu městu Hradec Králové, všem partnerům, Královéhradeckému kraji a tak dále. Prostě je to celá řada lidí, kteří nám pomáhají tuto jedinečnou akci organizovat na Královéhradeckém letišti. Děkuji vám všem. A my moc děkujeme a moc gratulujeme. Open Skies for Handicap jako událost roku Hradce Králové za rok 2023.